Hello guys! Vítejte u mého úplně prvního podcastu s obrazem. Ale dneska si teda uděláme takový menší girl talk. Na můj Instagram jsem vám dávala nějaké otázečky na nějaké prostě girly věci. Dávala jsem to teda konkrétně do tady téhle skupiny. Já se omlouvám, dneska budu asi trošku chraptit. Už týden chraptím, nevím co mi je, nic mi jako není, jenom chraptím a mám rejmu. A doufám, že se vám tohle video bude líbit ještě předtím, než začneme. Byl bych ráda, kdybyste tady dali like a odběr a zapněte si zvoneček, aby vám nic neuteklo. Můžete mě taky sledovat na mém Spotify, který vám dám do popisku, nebo pokud posloucháte na Spotify, tak vám dám do popisku můj YouTube. A já si myslím, že se můžeme vrhnout na to, ještě vám předtím asi dám nějaký live update, ale musím si jít pro iPad, protože se mi as always nabíjí, protože mám 3% a já tam ty otázky mám jakože na tom iPadu, na telefonu natáčím. Máme tady nějakých 12 otázeček zatím a na to, že jsem to tam dala před 5 minutama, tak je to celkem dost. Ono se to ještě bude postupně nabíhat, ale myslím si, že můžeme začít od nejlajkovanější otázky. Ale ještě první, než tedy začneme, chtěla bych vám tady jenom říct, že tenhle podcast, nebo co budu dávat na YouTube, asi nebude tak dlouhé, protože prostě můj telefon mi povolí natáčet třeba 10 minut a potom jako mi dojde úložiště, protože mám plné úložiště, takže ono se to asi vypne to video v průběhu a já prostě pak budu muset začít znova. Ale asi tyhle na YouTube podcasty nebudou tak dlouhé, spíš na Spotify budou třeba 50 minutové. No to asi ne, třeba 40 a tady budou asi 15 až 20 minutové, takže good. To byl asi ping na úvod, dneska to nebude tak dlouhé, doufám, že mě slyšíte přes ten mikrofon, protože když jsem ho teďka zkoušela, tak fungoval a mám ho zaplý. Ale prostě někde se stane, že nefunguje, já nevím. Je to ten nejlevnější, co jsem našla v Datartu. Asi mě vidíte trošku nakřivo. Já jsem trošku nervózní, ale myslím si, že můžeme začít. Hnedka, no já vám to ukážu, tady ty otázky. A začneme. Je tam, já se omlouvám, je tam seřazené od jako nejlajkovanějších po nejméně lajkované. Takže nejlajkovanější komentář, otázka je, jak mít větší sebevědomí. O tomhle jsem vám chtěla natočit video už na Instagram, ale jo, o tohle jsem vám chtěla natočit video už na Instagram, ale nějak jsem si řekla, že by to bylo asi nadlouho a že nevím, prostě mi nechtěl. Ale sebevědomí je určitě jedna z nejdůležitějších věcí pro váš glow up, protože když jste sebevědomí, jde to na vás vidět. I když třeba se oblíkáte stejně, malujete se stejně, vypadáte úplně stejně, ale když jste sebevědomí, tak prostě působíte úplně jinak na lidi a lidi před váma budou mít takový respekt. Takže a jak to sebevědomí teda docílit? Za prvé, určitě nějak o sebe pečujte. Jakože dělejte skincare, dělejte si everything shower, cvičte třeba, abyste se ve svém těle cítili dobře, jako ne nějak přehnaně, třeba se protáhněte nebo pilates. Nebo choďte na procházky, to je taky mega dobré. Noste oblečení, které vás vystihuje, anebo které se vám prostě líbí a co je váš styl a nenoste oblečení jenom proto, že ho nosí všichni ostatní. Třeba budu nosit baggy džíny, také ty hodně baggy džíny, protože to teďka trendy a protože to nosí všichni, tak abych byla trendy, ale nebudu se v tom cítit dobře. A nebo budu nosit třeba zvonáče, jako zvonové džíny a budu se v tom cítit dobře, ale prostě není to trendy, takže co je asi jako lepší a co pomůže vašemu sebevědomí, tak to jsou asi ty zvonáče. Prostě noste to, v čem se cítíte dobře a prostě what makes you happy. Já taky do školy chodím v pyžamu. Jo, já reálně do školy chodím v těchto kalhotách, ale dostávám na ně extrémně moc komplimentů. Jakože na ně extrémně moc, ale prostě když mám outfit s těmahle kalhotama, tak dostávám
víc komplimentů, než když mám normální nějaký outfit, jenom třeba s baggy, džínama. Takže prostě noste, co vám sluší a v čem je vám dobře. Vys moje pyjamas. Ne, to jako nejsou nějaké jako pyžamové hoty, ale to jsou, nevím, jak to říct, to jsou prostě nějaké kalhoty vyloženě jako na nošení. Oni jsou teda na léto, ale já je nosím celý rok. Taky určitě stojí příjmeně. Jo, takhle. Já jako vím, že to vypadá hrozně divně, ale ono to prostě boostuje to tvoje sebevědomí. Jako neřík, musí být celý den jako pravítko. Ne, to fakt ne, ale prostě buď aspoň jako, když třeba jdeš, tak zpříjmená. Taky fake it till you make it. Já vím, že jako když budete něco fejkovat, jako je to také fejkování, ale vlastně vy si nehrajete na nic jiného před ostatními, ale vlastně vy se snažíte docílit té vaší nejlepší verze samé sebe, takže třeba prostě vyskriptěte si jako do nějakého sešitu třeba vaši dream self a prostě chovejte se jako ona a prostě myslete třeba, dostanete se do nějakého problému, třeba jeden problém, vybrat si jídlo ve školní jídelně, no jasný. Máte třeba 2 na výběr a teď si řeknete, dal by si moje nejlepší verze buchtičky s krémem, anebo rýžu s květákem, ne, to je blbý příklad, to tam ani nemýváme, nebo rýžu s hovězím masem. No, to byl hodně blbý příklad, dejte si ty buchtičky s krémem, tu rýžu s hovězím masem, to není dobré, školní jídelně, ale prostě, mě teď nic nenapadá, ale když se prostě dostanete do nějakého problému, nebo to ani nemusí být problém, ale zeptejte se prostě v té vaší hlavě. Dala by se moje nejlepší verze tohle nebo tohle? Udělala by tohle nebo tohle? Co by udělala moje nejlepší verze? Takže tak prostě jednou si to tak zpraktizujete, že už vlastně nevím, jak to nazvat, už to prostě pro vás bude normální. Ok, já si myslím, že bychom mohli jít na další otázku, už nám tam nějaké přijde. Máš nebo jsi měla kluka, taky tam byla ještě otázka, proč jsme se rozešli. Takže já to zahrnu do jednoho. Měla jsem ve 3. třídě, ale to reálně nebyl kluk, prostě se mi jenom líbil, já jsem se líbila jemu. Byli jsme z úplně jiné školy, akorát prostě jak byl covid, tak jsme chodili na stejnou školu, protože ta škola pořádala prostě vyučování pro děti, hasičů, učitelů a tak a moje mamka učitelka a můj taťka je hasič, takže oba prostě pracovali a neměli na mě čas, ne, že neměli na mě čas, ale prostě oba prostě pracovali, tak jsem chodila tam do školy a tam se potkala prostě jednoho kluka, s kterým jsme se jako prostě sedli a byli jsme jako reálně třeťáci. My jsme spolu hrávali Brawl Stars, si pamatuju, a volali jsme si a prostě jednou, my jsme si volali třeba 2 hodiny. Reálně 2 hodiny v kuse jsme si třeba volali a prostě jednou jsem se zeptala, jestli mu řekla, že se mi líbí, jestli se mnou nechce chodit a prostě jo, tak jo. Ale trvalo to teda až, jako, my jsme si pak ani moc nevolali, ale trvalo to teda do 5. třídy. 2 roky. Jako my jsme si pak ani nějak nevolali a ani jsme se jako nepotkávali. Prostě on byl z města a já z vesnice. A jako potkali jsme se třeba, když jsem šla do obchodu s mamkou nebo tak nějak a prostě jsme se pozdravili. A jako třeba pochválili si outfit a tak a prostě nebylo to, že my jsme se reálně prostě potkávali. No a v 5. třídě jsem mu napsala, že už s ním nechci chodit, nebo jako, že jsem se zamilovala do někoho jiného. A poslala jsem moji fotku, byl to teda o rok starší kluk, 6ák. A jakože, abych pravdu řekla, tak já jsem jako ho nějak nemilovala, já jsem prostě, tak my jsme byli na nějakém soustředění se zpěvem a já jsem nejlepší kamarádku a ten nejlepší kamarád toho kluka, do kterého jsem se když zamilovala, tak miloval tu kamarádku, můj nejlepší. Takže mi přišlo to také dobré, kde prostě byly 4 nejlepší kamarádi, prostě 2 kluci, 2 holky a prostě jako chodili spolu. A tak jako já jsem byla, že ok, tak já budu chodit s ním. A jako já jsem upřímně věděla, že mě nemiluje. On mi tady pak řekl, že mě prostě nikdy nemiloval, že to dělal kvůli jiné holce, se kterou jsem se bavila. A tak, jako zval mě do cukrárny a tak, pozval mě i na kolotoče, ale
nikdy to nebylo také vyloženě a jsme se třeba nikdy nedali pusu, což jako jsem ráda, jo. A jako teďka, tak já se nad tím zasměju ano, já jsem se taky chovala jak nějaký šílený puberťák, ale prostě se teďka nad tím vztahem jako zasměju a nejsem jakože nějaká urážená a já jako řeknu, že on je třeba fajn, já ho neznám. Já jsem se s ním naposledy bavila v té 4. třídě. Proč mluvím jak Ukrajinec? Žádný hejt na Ukrajince. Jenom prostě, nevím, já jsem taký přízvuk teďka a nevím, prostě s Borecem jsem se viděla teďka jenom na bowlingu, protože naše rodiny prostě chodí na bowling ještě s nějakými dalšími rodinami a my tam jako chodíme spolu většinou každý rok a tak jako tam jsem ho viděla, ale prostě nevím, jak jsem se s ním nebavila, jako vím, že on tam měl mladší sestru a ta za náma furt chodila a my jsme jako na ně byli pohodné, jako ještě s tou jednou kamarádkou a on ju jako furt s tama odělával, protože nemá rád ani jednu z nás a nebo jako furt tam jakože bral, že pojď, dáme jméno třeba, že se jmenuje Luzka, i když se tak jako nemenuje, tak prostě jmenuje se třeba Luzka, I don't know, Luzka se nemenuje by the way, ale prostě pojď Luci, pojď házet se mnou prostě, nebo takhle, prostě nevím. A taky jednou mojí kamarádce, když jsme byli ve Vídni na tripu, tak vlastně poslala storíčko se mnou, oni se vlastně s tou kamarádkou znají z vodáckého táboru a tak jako vlastně na to storíčko napsal, že jsem jako ta Adéla, pičo tam, takže dobré. Jako nevím, já ho neznám, troufám si říct, že ho neznám, když jsem se s ním. On už je v 9, 3 roky nevidí, nebo jako 3 roky jsem s ním nemluvil, takže ho vůbec neznám. A jako byl to asi takový zkrat, ale nebudu o něm říkat, že nějaký, nevím, já ho fakt neznám, takže jdeme dál, jdeme na další otázku. Kolik máš sourozenců? Mám teda jednoho vlastního, toho mého mladšího bratra, Davču, protože prostě se jmenuje Davča, on to můžu tady říct a potom mám 2 nevlastní, oba jsou dospělí, jeden je teďka v zálohách na vojně a je mu 20, oba je mu 30, už je mu 30 vlastně, on měl narozky v lednu a by the way dneska je 1. febu, neumím mluvit, 1. února. A druhá je moje sestra, která bude teďka 26 a ta pracuje na letišti v Praze. Já myslím, to ji můžu říct. A studovala v Koreji. Kam by si chtěla jít na dovolenou a proč? Chtěla bych do New Yorku, jo? To je můj jako dream destination, ale ještě víc možná můj dream destination je Austrálie a Bali. A víte proč? Protože já prostě mám takový sen, že dokončím Gimple, začnu vysokou školu, do toho si udělám kurz Pilates instruktorky a udělám se ho teda v Austrálii. Nevím, jak to budu stíhat, prostě to myslím. Udělat si kurz Pilates instruktorky na Bali nebo v Austrálii a mega se mi to jako líbí. A do toho bych chtěla jako natáčet a chtěla bych být prostě nějaká Pilates instruktorka nebo tak. Tipy do školy part 2. Já upřímně nevím, jak vám dát. Jako, já o tom asi natočím samostatné video jako o tipech do školy. Mohla bych klidně i na Instagram, jako asi ho natočím i na Instagram, ale i jako do podcastu, nějaké tipy do školy a jo, já prostě nevím, co vám mám tady zatím říct, jakože já si to musím první vypsat, jako nějaké ty tipy a prostě tak, takže o tom asi natočím samostatné video, nezlobte se na mě. Jakou máš představu o natáčení? Takže moje představa o natáčení je taková, že já jsem dřív hrozně chtěla jako nahnat followery. Jože samozřejmě já to furt dělám, protože mě to baví, ne proto já jsem natáčela třeba půl roku se 100 sledujícími, jako jo.
Měla jsem 100 sledující, ale jako nenatáčela jsem konzistentně, prostě jedno video za měsíc jsem dala, spíš jsem dávala na TikTok, kde jsem měla potom 3000, pak mi to smazali a potom jsem musela začít na Instagram, kde se to jako rozjelo potom a chtěla bych vám říct nějakou svůj představu, jako dřív jsem to dělala, že pro sledující, jakože chci mít 20 000 sledujících, chci mít 50 000 sledujících, jako jo, jsou to formule cíle, ale teďka bych spíš chtěla vybudovat nějakou komunitu, která mě bude podporovat, což jako vy jste úplně crazy, vy mě fakt mega podporujete a jsem za vás všechny hrozně moc vděčná, ta malá holčička, která prostě, já jsem vždycky chodila takhle s tou rukou, třeba když mi bylo 8 nebo 7 a já jsem jako, hi guys, dneska půjdeme si hrát s pečopákama a myslím si, že jsem vydala i 2 videa s pečopákama. Já jsem to pak smazala, ne 5 jich bylo těch videí, tam byl jako úvod a tam prostě byl nějaký pečopák a on jakože mluvil. No prostě já jsem tady s ním vrtila hlavu, aby to vypadalo, že mluví on a mluvila jsem vlastně já a to, ne, prostě to bylo cringe. A prostě takhle nějak jako jsem začínala, když jsem byla malá, hrozně jsem chtěla natáčet a teďka se mi to vlastně splnilo. A natáčím. Takže tak. A také bych chtěla říct, že v prosinci vyjde na tento čet první vlog na YouTube. Nebo protože já můžu vlogy natáčet až od prosince, protože mi bude 15. Mamkou jsme se prostě před 5 lety domluvili, skoro 5 let, že můžu natáčet až od 15 na YouTube, takže youtuberka za mě bude až v prosinci. Takže dobré. A chtěla bych, abych do té doby dosáhla třeba 35 000, maybe. Do kolikáté třídy chodíš a kam se budeš hlásit na střední školu? Chodím teda do 8. A na střední školu se chci hlásit na Gimplu. Protože ještě nevím úplně, co chci dělat jako práci, asi tu pilates instruktorku, ale mě se to jako tak nějak střídá. Takže mám zatím vybrané 2 Gimply, kam bych se chtěla hlásit, nebudu vám říkat, kde jsou. Jeden jste mohli teda vidět už na mém jednom vlogu, kde jsme byli vlastně na den otevřených dveří a druhý vlastně za Laury. Laury chodí na Gimple jako Kratochvílová a tam bych se jako taky chtěla hlásit. Jako je to sice ode mě, jako není to nějak daleko, ale prostě ta cesta zabere třeba hodinu. Není to Brno ani tak nic, ale jako ono to je autem třeba 20 minut, ale autobusem to bude třeba hodinu. Ale jako asi by mi to nevadilo. Jako uvidíme, kam se dostanu. Ale priorita je pro mě asi ten první Gimple, jako. Většinou nakupuješ oblečení. Jsi mega dobrá. Thank you so much, girl. Guys, já se vám hrozně moc vážím. Už tady natáčíme 20 minut. No a já se vás hrozně moc vážím a love you so much, guys. A kde většinou nakupuji oblečení, tak buď Sinsei, anebo Vinted. Jako tahle mikina je z Pepka a tohle je z Vintedu, jo. Tohle. Většina mého oblečení je z Vintedu, protože mně přijde, že tam vlastně koupíte hezké kousky za dobrou cenu. A vlastně to ještě ekologické a prostě já miluji také ty vintage věci, mě se to hrozně líbí. Takže většina mých věcí je z Vintedu. Pokud byste se tam chtěli podívat, mám tam nějaké věci, většinou jako už jenom nějaké hnusné věci. Jako hnusné věci a prostě také věci, které už třeba jako nechci nosit a už to není můj styl, ale takže ještě mám poukazku tady do Sensei, takže i v Sensei jako hodně nakupuju, že to je taky celkem levná móda za prostě pěkné oblečení za dostupnou cenu. Jako já vím, že je to fast fashion, ale tak jakože já si tady nebudu kupovat nějaké Dior šaty, které se mi nelíbí a jsou za 20 000. I'm so sorry, ale prostě ne. Inspirovala jsem mě k natáčení a teď mám 230, kámo, mega gratuluju za 230 sledujících, to je úplně velké číslo, jako, ano, já vím, že si řeknete, že to je jako asi málo. Ne, 230 je fakt hodně, vám to si, že 230 lidí by došlo do vašeho pokoje a sledovalo každý váš krok, nebo ne jako každý váš krok, ale prostě, co děláte doma. Já už ani nevím, co byla ta otázka. Jo, jak najít svůj styl oblečení. Tak jako já zaprvé jsem si udělala tady tenhle ten test, jmenuje se Style Set
a máte tam jako take a quiz a tam jako vybíráte různé oblečení, jakože třeba vyber si topík, vyber si kalhoty a prostě ono vám to vyhodnotí váš styl. Za druhé jsem prostě šla na Pinterest a hledala tam nějaké outfity, co prostě se mi hrozně líbí. Prostě jsem si napsala outfits a ukládala jenom to, co se mi líbilo. A za třetí potom jsem vyfotila svoji fotku ChatGPT. Já vím, že je to nebezpečné, ale tak jako to je jedno asi už a prostě jsem mu řekla, jaké barvy mi zeptala jsem se, jaké barvy mi sluší. A protože jsem brunetka a mám hnědé oči, tak mi prostě nesluší tmavé barvy. A to, co třeba sluší blondýnkám a ne s modrýma očima. Takže nosím hodně takové žlutá, mi mega sluší. A prostě takové spíš pastelové barvy se snažím nosit, třeba růžovou a tak. A jako nevím, jak jinak asi najít svůj styl, tohle jsem ho teda našla já. Jaj Adel, já mám dnes narozeniny, strašně mě baví tvoje videa, tvoje dokonalá videjčka. Otázka na Girls Talk. Máš boyfriend? Ak nie, tak why? Hrozně gratuluju k narozeninám. 1. február. Já nemám mluvit, guys. To bylo slovensky, takže moje slovenština trošku zaostává. Hrozně gratuluju k narozeninám, nevím kolik máš, ale happy birthday to you, girl. Už je dneska svůj den, tohle video se vyjde asi až týden po tvých narozeninách, ale tak a boyfrienda teda nemám. Nevím, jak bych to upřímně teďka stihla, za prvé i mi 14. Jako neříkám, že špatně mít boyfrienda ve 14, ale I don't know, prostě mi to přijde takové, já na to ani jako než nemám čas, ale prostě teďka se na to jako nechci nějak soustředit, že prostě mám školu, mám sociální sítě a to mi jako stačí. To jsou dvě věci, na které, dvě moje priority teďka. A jo, takže má priorita asi teďka není úplně jako mít nějakého dalšího kluka a asi se s ním počkám třeba až do 17 nebo 16. Jak se holit? Takže holení. A třeba jakou pěnu na holení používáš? Počkejte, je to já se teda holím jednou týdně. Pěnu na holení nepoužívám. Používám vyloženě jenom šampon, ne, sprcháč. Šampon, holím si hlavu. Ne, používám sprcháč a používám ty od Trekomoon. Prostě se jenom namydlím, vždycky se namydlím nohy a prostě to jako sjedu žiletkou a to jako všecko. Jako dřív se mi stávalo, že jsem se vždycky jako nějak škrábla nebo tak a teďka jako, že už se to jako nestává a holím se teda jednou týdně a pod pažama to stejně nedělám. Tam se třeba ale holím 2krát týdně, protože nesnáším, když mám vlastně tady nějaké chlupy. I hate it. Jak si víc věřit, je v pohodě nemít ploché břicho, boky a tlusté stehna? Je to úplně v pohodě, guys. Já vám musím něco říct, já prostě taky nemám úplně ploché břicho, jako neříkám, že mám tlusté stehna. Jako, za mě je to úplně v pohodě, jako tvé tělo není trend, tvé tělo je prostě, já nevím, jak to popsat, prostě je to schránka. A ty chceš strávit celý tvůj život tím, že upravuješ tu schránku a neužiješ si ho, anebo prostě si budeš užívat života a jako budeš nějak pečovat o tu svou schránku. Ty moje movement jsou úplně random. Budeš nějak jako pečovat o tu schránku, ale vlastně budeš si u toho užívat života, nebudeš si zakazovat jídlo. Tak jako já se přiznám, já tak nemám ploché břicho. Jakože jako mám, ale prostě jsem furt jako nějak mám také problémy se střevama, nebo ne úplně problémy se střevama, ale prostě jsem furt nafouklá, asi mám na něco intoleranci nebo tak něco a prostě jsem furt nafouklá, takže tak nějak a je to úplně v pohodě. Pokud ti zase někdo hejtí, tak ten člověk asi ti závidí anebo za sebou není spokojený. Jsi určitě hrozně krásná a
je to úplně v pohodě. A jak si víc věřit, dávej si malé cíle a postupně si je zkoušej plnit. Jako nedáš si cíl třeba od nuly, že do konce roku budu mít 20 000 sledujících, ne. A řekneš si, že třeba do konce roku budu mít, třeba máš 0 sledujících, a řekneš si, do konce roku vybuduji skvělou komunitu holek na Instagramu, nebo do konce roku nebo do konce třeba měsíce dám 100 sledujících a takhle. A prostě když to splníš, tak jako tvůj mozek že ty jsi to jako splnila, tak jako wow, jakože ty to dokážeš splnit a prostě si řekne, že už splníš cokoliv a vlastně si budeš jako víc věřit. Si dáme poslední otázku, jakože je tady fakt jako hodně otázek. Já se omlouvám, že teďka úplně vstoupím už. No, asi už nedáme žádnou otázku, já se hrozně moc omlouvám. Už tady natáčím 26 minut, jako pro mě je to hodně, protože se mi to za chvilku vypne a taky ještě potřebuji dotočit dnešní vlogisek, takže tak a na zbylé otázky vám možná odpovím třeba, nebo jako vám odpovím asi do té skupiny, nebo nevím a doufám, že jsem vám nějak pomohla, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, zviditelněte ho a pokud posloucháte na Spotify, tak mi určitě nezapomeňte sledovat, napište nějaký pěkný komentář, třeba s tím, co byste chtěli příště. Doufám, že mi funguje ten mikrofon, jestli ne, tak já nevím, já se killnu asi. A my se vidíme příště, já jdu editovat tohle video. Slyšeli jste to? Mě opět křuplo v kole. Bye! Love you guys!